Jmenuji se Aleš Vrákala a jsem vedoucí folklorního souboru Markovice v Postřelnově. Soubor v letošním roce slaví 70. výročí od jeho založení. Činnosti folklorního souboru jsou tradice severní Hané, jako je masopůst, malování vajíček, stavění kácení, máje, velký pohádkový les, mikulášská radílka. A potom soubor jezdí po různých akcích, jako je setkání Hanáků, folklorní festival a jiných různých tanečních vystoupení. Za doprovodu postřelnovské muziky pod vedením kapelníka Stanislava Mikuly. V souboru působí kolem 20 členů a jejich přátel, kteří jim v těchto akcích pomáhají. Dnes jsme pro vás připravili výstavu fotografií z minulosti i současnosti, kde můžou lidi zazpomínat, podívat se. Dále jsme připravili vystoupení folklorního souboru a jejich hostů ve velkém sále. Aby se v duši vaše zlobo nezatkla.
aby vás každé tozičko měl rád, aby si děti v klidu mohly hrát, abyste v lásce vedle každičké svůj krok. Veselý Vánoce a šťastné nové rok.